Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. A v tohle video je o Kristofovi Zahálkovi. A Kristofe, tohle video je pro tebe. A je to můj nejlepší kamarád a kamarád ze školy. A teda spolu nejlepší kamarádi jsme byli od třetí třídy, myslím v únoru. 18. února, myslím. Já si to moc nevzpomínám, ale bylo to určitě v únoru. A teda vážně je dobrý. Jako vůbec špatný. Pořád jsme se spolu dělili. Jako jsme se spolu vůbec nehádali. Jako je to fajn kluk. A jako třeba když jsem mu dělal, tak třeba jsem se s ním dělal a já. A vždycky za to řekl děkuji. Dokud jsme se spolu dělali aj o svačiny. Hlavně o tu moji, ale. A teda ve škole je vážně skoro oblíbený. A nic proti němu teda nemám. Jako je to vážně fajn kluk. Takže jestli ho i třeba lidi znáte, tak poprosím vás, pozdravte a řekněte mu, že je v tom videu. A za to byste byli vážně hodní. A teda přejdem k tomu, kdy jsme se poprvé začali hádat. Poprvé to taky bylo v třetí třídě. A v druhé třídě to ještě nebylo. To jsme se byli kamarádi. A v třetí třídě mi pořád škrábal, trhal, kousal, ale to mi ještě moc nevadilo, protože jsme spolu byli kamarádi, tak jsem mu jen řekl přestaň a je to prostě dobrý kamarád. A doporučuji vám ho se s ním kamarádi, protože nikdy vás nesklame. Vážně nikdy. A u tohohle videa by to bylo všechno. A jestli se vám video líbilo, tak like, komentář a odběr. Děkuju, naschle. Wow.